Vítáme všechny sportovce, všechny orientační běžce u sledování dnešní metodický středy. Dneska začínáme teda o chvíli později, za co se omlouváme. Já rovnou teda předám slovo Pavlu Košárkovi, to nezdržuju. Že můžeš, Pavle. Dobrý večer, vítám vás u další metodické středy. Dneska na pořadu další část tréninkového roku, šestý cyklus, který bude začínat příští týden. Zase, jako obvykle, pokud byste měli dotazy k tématu, směřujte je během prezentace na buď na metodika@orientacionisporty.cz nebo přímo do chatu na YouTube. A na konci se budeme snažit, pokud budou nějaké dotazy, je zodpovědět. Doufám, že je napříjmu Tomík, aby jsme byli všichni kompletu obrazovek. Tak, šestý cyklus. Období, jak jsem říkal, 22. března do 18. dubna, takže další 4 týdny. Z hlediska tréninkového jsme na vrcholu přípravného období, tak aby celý tréninkový období do téhle doby od podzimu jsme se snažili načerpat co nejvíce objemu kilometrů, času, těch aktivit jsme mohli dělat samozřejmě relativně dost, i když víme, že v dnešní situaci s covidem to není tak jednoduché jako obvykle, ale nicméně i vlivem toho, že bylo docela dostatek sněhu a dokud jsme mohli nahory, tak jsme si to určitě užili. Samozřejmě už z normální situace by začínaly první jarní závody, byť z hlediska závodního období je to pořád příprava, takže určitě by to byl vhodný prvek i z hlediska rutiny, automatizace, mapové techniky, tak určitě v tom období se mírně snižuje objem, ale ještě pořád prostě pracujeme na tom, aby ten náš maximální výkon, který směřujeme v nějakém období, které je ještě dále před námi, tak aby bylo optimální, tak aby jsme moc brzo nezačali běhat jenom rychle a málo a forma by sice vyběhla rychle dopředu, ale pro ten náš cíl, který je třeba za 2, za 3 měsíce, by to nebylo úplně optimální. Takže určitě za standardní situace spoustu oddílů klubu už by mělo svoje soustředění. Pomalu by se teďka ladily soupisky na velikonoční soustředění, bohužel to nejde, ale za normální situace to tak je. Někteří závodníci odvojíždějí normálně do Skandinávie, do svých klubů, i teďka někteří odjeli, takže načerpávají další terény, další mapovou techniku, to, co potřebují, co potřebujeme neustále trénovat, aby jsme dokázali v těžkých terénech si to zjednodušovat, tu mapu a ten postup v tom lese na těch tratích, tak samozřejmě letos to je dost omezené. Samozřejmě postupně nasazujeme intervalový trénink, dochází malinko zkracování úseků, zvyšování intenzity. Samozřejmě už můžeme zařazovat mapové specifické tréninky, které i v dnešní době se dají být omezeně v okolí bydliště, momentálně katastru, absolvovat i na nějakých specifických mapách, to znamená, tam už to znám okolo svého domu dobře, tak je třeba z mapy vypustit spoustu informací, tak aby to bylo pro mě těžké, aby a snažím si něco zautomatizovat a získat, oživit tu rutinu, která v té sezóně je důležitá. Charakteristické tréninky pro toto období, v podstatě je to podobné jako tréninky v předchozím cyklu. Samozřejmě se některé tréninky zkracují, i úseky těch tréninků, jejich jednotlivých částí,
zvyšuje se intenzita, takže jedeme malinko do rychlosti. Samozřejmě nezapomínáme neustále na běhy nízkou intenzitou. Zase podle toho čas zatížení volíme podle věku, podle povrchu, ideální lesní pěšiny, lehčí terén, ne moc velké kopce, takže lehce zvlněný profil, aby se ta nízká intenzita se tam dala udržet. Případně dobrý hladký povrch někde na šotolině. Tempové běhy v oblasti středního zatížení, či pro ty, kteří mají znají své hodnoty, tak to uvádíme jako AP2, to znamená, je potřeba vědět tuto oblast vyšetření, na které ti výkonnostní vrcholoví závodníci chodí. Samozřejmě tempové běhy zase podle povrchu, protože ono je to z hlediska zatížení velice rozdílné na hladkém povrchu, tvrdém, pevném a v terénu. Takže určitě to střídat, ty typy těch tréninků. Do toho samozřejmě se patří mapový trénink, je tam ho třeba počítat. Pokud ho zvolím, to zatížení toho mapového tréninku, tak ten čas toho se počítá mezi to zatížení. Samozřejmě pokud dosáhnu, mám to v plánu, to běžet v takovém zatížení, tak to tam patří. Určitě pořád je třeba ještě pracovat na síle, vyběhy dalších tálých kopců, někde v oblasti AP2 až AP3, pořád jsou to delší kopce, kolo 4 minut, lze zařazovat i prudší kopce, kratší, ale ještě by to nemělo, by měly převažovat ty delší, takže na tom ještě pořád pracujeme. Určitě nezapomínáme na fartleky, které jsou oblíbené, tréninky, střídačky. Pak samozřejmě už jsem tady mluvil o intervalovém tréninku, od různých délek, střední, delší, střední, kratší, střídání, různé pyramidy, o co postupujeme od delších, kdy běžíme nižším zatížení, až po ty nejkratší, kdy to zatížení se blíží maximu. Tak by to mělo být. Pak samozřejmě tělocvičná, to dnes nemůžeme použít, takže můžeme použít nějaké jako přípravu posilování doma či venku, v lese, tak aby jsme dodržovali všechny pravidla, které momentálně panují. Doplňkové sporty, kolo, pokud je hodné počasí, pár dnů už bylo, teďka zase to vypadá, že bude chvíli zima, plavání, tak to je jedně tak otužování momentálně a to tak ten florbal by byl ideální, ale teďka si ho nedáme. Tak, tady mám takový ukázkový plán zase pro tento cyklus, pro juniorku. Mám tady ukázkové dva týdny, které jdou po sobě. Potom by měl následovat odpočinkový týden. Samozřejmě trénink se dá naplánovat různě. Takže je to takový přístup, který mám já. Takže plán mám v minutách. Odpovídá to zhruba 60 km na týden. A ten odpočinkový cyklus zhruba 35 km. Barvičky znamenají, jenom zopakuju, modře, volné tempo, nebo nízká intenzita, zeleně střední tempo a červeně blížíme se k maximálnímu tempu, takže vysoká intenzita. Pondělí volno, případné protažení a relaxace, úterý 60 minut modrá, takže volně po pěšinkách s dobrou, s provedením pořádné abecedy, nejen s tím, že těch cviků bude hodně, ale budou taky řádně provedeny, aby to mělo ten správný efekt, takže ideálně na dobré podložce. Ve středu tady mám v plánu buď na dráze, nebo někde na dobré cestě, rovinatém úseku, co nejvíc rovný, bez převýšení 4x1 km, barva střední až červená, takže střední tempo až vysoké.
s tím, že stupňované tempo od prvního kilometru 4,355, 3,50, 3,45, pauzy zhruba 2,5 minuty, stupňované tempo, to znamená nezačít první kilometr moc rychle, abych byl schopen další kilometr zvyšovat, ne naopak. Takže na to si dám pozor. Pokud jsem těch kilometrů ještě moc neběžel, nebo se vracím z nějakého důvodu po nějakém zranění anebo nemoci, tak spíš začnu pomaleji. Pak samozřejmě by měl následovat, kromě toho se předtím pořádně rozkušu, a měl by následovat pořádný výkus, nějakých 20 minut, aby to bylo opravdu, aby se to tělo, ty svaly měly čas zregenerovat. Klusání znamená, že běžím opravdu pomalu a pěkně našlapuju přes špičky, nikam nespěchám, ideální tempo, kdy můžu s někým optimálně vyprávět si i vtipy a mám čas v pohodě dýchat mezi tím, takže to je takové vodítko. Ve čtvrtek 45 minut klusu s abecedou, protážení, případně nějaké posilování venku, mám možnost v terénu si pár cviků vždycky dát. V pátek na plánu terénní okruh s středním tempem, takže kromě toho, že mám ještě 30 minut rozkus a výkus, který bude pak následovat po tom terénním okruhu, tak terénní okruh půjdu dvakrát tím středním tempem, pak mám pauzu zhruba 7 minut. Dobrý je tu pauzu neprostát úplně, spíš chodit a být takhle jako ve střehu, abych nestuhnul. A zase první okruh spíš pomaleji a dostávat se do té intenzity postupně a druhý okruh můžu zrychlovat. Ve sobotu 40 minut klusu, takže zase pomalé tempo, kecací takzvaně s protažením, neděli fartlek 35 minut a k tomu samozřejmě ještě rozkus výklus, zhruba 20 minut, takže celkem mi to dá 55 minut běhu. Ten fartlek je ideálně běžet na takovém mírně zvlněném terénu, kde jsou menší muldy, kopečky, malinké, aby mě to bavilo, abych si řekl, teď si to zrychlím, vyběhnu si, seběhnu si dolů a zase jdu do klusu. Nezapomínat pokračovat potom fartlek, potom rychlejším nějakém úseku v klusu a v podstatě nesleduju čas, jak běžím rychle, pomalu, prostě je tohle chuti. Tak, tady mám další týden. Pondělí volno, klidně nějakou relaxaci si dám. Protažení v úterý 50 minut volně po pěšinách, zase s abecedou. Ve středu mám buď to drávu nebo měřený úsek, samozřejmě dální rovina, pyramida 200, 400, 600, 800 kilometr, stupňované tempo, časy jsou tady rozepsané, takže to odpovídá 42 vteřinám, 88, 400, 2,18, 600, 3,12, 800, 4 minuty kilometr. Pak samozřejmě vždycky je dobré spíš to tempo stupňovat, než vyběhnout na první úsek a pak zvadnout. K tomu mám rozkus výkus 30 minut s abecedou. Takže pauzu po úsecích volím zhruba, když mám ten úsek do 2 minut, tak zhruba minutu, na 2 minuty, 2,5 až 3 minuty. Ve čtvrtek volný klus 45 minut s abecedou, protažením. Určitě tu abecedu si dávat radši častěji, je to vhodný prvek jednak pro běžeckou techniku, ale taky pro je takové speciální posilování. Tak, v pátek volno, případně plavání, to asi nemáme možnost, když někdo má doma nějaké regenerační možnosti, saunu, výřivku, páru ve sprše, tak určitě využívat. V sobotu na plánu mapový trénink, případně kdyby byl, což není, přípravný závod, takže můžeme si to takhle ukázat, že v podstatě, když je nějaký
první jarní závod nebo oblastní, tak je to vlastně takový přípravný orienták, který se rovná i při mapovému tréninku, který by byl někde připravený, takže dá se to různě kombinovat podle toho, co mi přijde v té chvíli vhodné. V neděli volný běh do 70 minut nebo okolo 2 hodin, výjezd ideálně, lehčí převody na asfaltu, taky na to dbát a samozřejmě bajka v terénu, to je to samé, takže střídání různých terénních vln a takový i relaxační trošku odpočinek od běhání. Samozřejmě si člověk odpočine, jednak teda trochu si odpočine běhací aparát, že zatěžujeme trochu něco jiného a jinak je to i trochu relaxace, nás to třeba bude víc bavit. Tak potom samozřejmě můžeme si hledat nějaké další zpestření malinké v tom tréninku, jednak je to z hlediska takové, bych řekl, obratnosti, rychlosti, koordinace, dynamiky, kdy běháme často souvislé tréninky, často jsou to stejné běhací místa, okruhy, tak v tom přípravném období je člověk takto nastaven a potom třeba si chce trochu více rozvíjet, snažit se rozvíjet zase rychlostní schopnosti s tím, že je to i takové zpestření a bych řekl dosažení takové dynamiky. Tady mám například na rozvoj rychlostní schopností ještě i s obratností při změnu směru na člunkovém běhu, který je býval, či je standardním takovým jedním testem z nějaké testovací baterie. Člunkový běh 4x10 metrů. Ten test podle věku se dá absolvovat okolo 10 až 15 vteřin. Samozřejmě, když je to rozvoj rychlostní schopnosti, tak by to mělo být úplně naplno. V podstatě tady je taková základní varianta, i když těch variant může být daleko více, to je taková základní, kdy jsou od sebe vzdálenosti 10 metrů 2 mety, přičem startujeme ze startovní čáry, běžíme vlastně takovou osmičku a když se dotkneme té druhé, když oběhneme tu osmičku, tak u té druhé mety už neobíháme a dotkneme se jí a běžíme rovnou zpátky k té cílové, které se dotkneme a tím končí jakoby ten úsek nebo ten test, chcete-li. Určitě je i dostupné video na člunkový běh olympijského víceboje, takže si můžete prolínout, že je to zrovna tenhle ten. Těch úseků můžeme absolvovat samozřejmě více, je potřeba vždycky přitom mít další odpočinek, protože to běžíme naplno. Takže z těch člunkových běhů je samozřejmě víc. Můžeme mít alternativu v přírodě, kdy máme stromy, takže si to nějak si vymyslíme, že bychom chtěli těch 10-15 vteřin, tak si to zhruba odhadneme a můžeme běhat s dotykem o strom, s tím, že samozřejmě ta změna směru při tom dotyku dochází k obratu, takže je potřeba mít trochu pod nohama volno, aby to nebylo úplně náročné o nohy, je tam třeba rozvíjet tu rychlost, takže je třeba na to dbát. A vlastně při tom obratu musíme zabrat naplno, takže tam je přesně ta dynamika obsažená, že musíme rychle startovat, co nejdřív se otočí, takže ta obratnost tam je. Další varianta může být nějaký slalom mezi stromy s otočkou. Samozřejmě tu délku toho zatížení si upravujeme podle věku, zaměření, co chceme tím dosáhnout, jestli jenom zpestřit, anebo cíleně. Víme, že u těch mladších dětí je potřeba, u malých dětí, u těch žáků je potřeba pracovat na rozvoji rychlostních schopností hodně, aby jsme to nezanedbali, protože po nějakém 12. roku se na tom pracuje velice špatně, takže je potřeba
využít toho, že žáci, předžáci jsou dynamičtí, že vystartují, vystřelí, za chvíli jsou unavení a to je přesně jakoby ta síla jejich a to, co vlastně mají rozvíjet různé alternativy startů, na písknutí, na plácnutí, takže to je něco podobného. Pak z hlediska dynamiky a zase koordinace, obratnosti, seběh a následný výběh do prudkého protisvahu, který není extrémně dlouhý. Ideální je rýha, která má stejný poměr délky seběhu a výběhu, nebo nějaké zařízlé údolí. Když si to člověk pěkně může natrénovat a natrénuje si ten výběh do protisvahu s tím, že ta technika běhu v tom terénu je trošku jiná i v tom seběhu, než na silnici, na pevném. Takže naučit se to, využít tu energii toho seběhu, abych to pustil v nějaké části těsně před tou patou toho údolí a využil tu energii do výběhu, zdrobit krok, zvýšit frekvenci, tak, abych to byl schopen vyběhnout až nahoru. Samozřejmě, pokud to bude hodně klouzat, tak to by nemělo ten správný efekt. Je potřeba, aby se to dalo hezky seběhnout, bez toho, abych se tam někdo zranil a aby se to dalo vyběhnout. Pokud to klouže, tak ten efekt to mít nebude. Je to zase takové zpestření i v tréninku, protože takových výběhů v některých terénech může být velké množství a je to docela i zábavné. Dá se na tom postavit třeba nějaký takový okruh, kdy se běhá tam a zpátky a zvolit to mezi nějaký třeba i intervalový trénink. To už záleží zase na tom užití. Pak samozřejmě můžu zařadit nějaké testování, to znamená pro to, v jaké fázi jsme té přípravy, tak zařadím testování zase podle věku a podle toho, co tím sleduji, tak například kilometr až 3000 metrů na dráze či nějakém alternativním okruhu, který je co nejvíce rovný, abych si zkontroloval, otestoval nějakou výkonnost, hlavně se třeba připravil na nějaký budoucí test, který mě čeká v budoucnu na dráze, to znamená, abych byl schopen odhadovat tempo, abych to potom na tom testu neběžel rovnou poprvé, což pak asi se nemůžu divit, že nejsem schopen zaběhnout ten správný čas, takže si to můžu vlastně v rámci tréninku běhat jakoby takový testíček a tím se toho testu potom toho pravého nebudu tolik bát. Samozřejmě to můžu běhat i na terénním okruhu, nemusí být jenom kilometr až 3 kilometry, může být třeba zrovna i z hlediska podobného tréninku, podobného terénu, kde poběžím třeba nějaký vrcholný závod, to znamená délku tratě, můžu testovat delší okruh, může to být okruh třeba na 80 minut kratší. Podle toho, co mám v plánu, jaký smysl to má mít. Zase to můžu ty časy pak porovnat samozřejmě s předchozím období roku, cyklu a tak dále, takže je dobré určitě tohle zařazovat. Tak, pak jsem tady mluvil o mapových trénincích, kdy zvlášť v dnešní době, kdy nemůžeme téměř opustit katastr, tak určitě máme mapy kolem sebe docela oběhaný, tak je dobré prostě si nechat z té mapy skrýt některé symboly, tak, aby to pro mě bylo těžší, protože určitě máte připravené tréninky, které sdílíte a každý si tam to jde, doběhne, když je to možnost ten trénink proběhnout sám, tak je možné připravit pro různé věkové a výkonnostní skupiny v klubu stejné tréninky s různým právě stížením, tím, že zpestřím to tak, že na některých sundám tady například skryju cesty, takže najednou je ten trénink o něco těžší. Tady vycházím, tady je použit materiál z naší metodiky .orientačnisporty.cz. Je to trénink nazvaný bezcestovka, takže ten tam
tam rozhodně najdete spoustu dalších typů. Tady vidíte, jsou jenom dvě cesty, které tam byly zanechány, aby bylo jasné například, kde se nesmí, nebo nějaký záchytný bod, odkud se startuje, kde je cíl, případně, aby kdyby náhodou někdo zavaroval, aby se o něco zarazil. Pak tady je další pěkný trénink, takzvaný azimutový čtverec. Zase je to z metodické stránky, kdy v podstatě někde v prostoru, může to být různě les, louka, máme do čtverce do jisté vzdálenosti roznesené fáborky, takže se snažíme podle schématu čtverce běžet určitý čas třeba minutu, dva, tři, podle toho, jak jsme zdatní, že na startu bude někde fáborek, nebo taky nemusí být, pokud si to vymyslím, označím si to místo, že vím, kde to je, na nějaké křižovatce a začnu. Můžu si tuto mapku použít kdekoliv, protože když si dám na sever, tak prostě poběžím 5 minut na východ, 5 minut na jih, 5 minut na západ, tak bych se měl vrátit zase na ten start k tomu fáborku nebo nějakému označenému místu a vím, že jsem ten čtvrt zvládnul. Zase můžu to, nemusí to být 5 minut, může to být začátku méně, nebo pro ty, kteří nejsou tak zdatní. Akorát je dobrý ten les mít tak, aby tam nebyly ty oplocenky, nějaké velké husníky, aby to bylo zase podle těch i věkových skupin husník zkušenější zvládnou, ale víme, že do oplocenek se nelze, takže ty by tam v žádném případě neměly být, nebo nějaký zastavený prostor. Tak. Pak tady mám například švýcarskou hru, kdy mám skrytou nějakou část mapy, tak, abych se mezi kontrolama pohyboval zase na směr, znamená zase přesný směr, čili azimut, a u kontrol mám nějaké okolo kontrol, než se blížím do kolečka, tak mám nějaké záchytné body, které mi pomůžou k té dohledávce. Ty místa můžou být různě velká, můžou být nějaké další nápovědy mezi kontrolama, třeba jako to tady máme mezi startem a první kontrolou, když vím, že tam je oplocenka a chci zvýraznit, aby věděli, aby přes ní nechodili, tak taky zvýrazním. Nebo nějaké záchytné body okolo bych, aby věděli, že na poli to hledat nemají, nebo aby právě nepřiběhli nějakou důležitou cestu, tak samozřejmě zase podle toho to musím upravit. Tady je jako lehčí varianta, je to zase z metodiky, ze stránky. Tady akorát bych chtěl, že je důležité tady u těchto tréninků, kdy skrývám část mapy, tak nesmím zapomenout na to, že nesmím skrýt severojižní čáry. Tady zrovna v tomhle případě jsou skryty a je jich tady okolo docela málo, takže potom v tom tréninku, když mám používat buzulu, tak to není takový úplně dobrý příklad. Takže nezapomenout při přípravě toho tréninku ty severojižní čáry vytáhnout. Samozřejmě můžou být různé varianty těch švýcarských her. Těžších může být část skrytá, více může tam být, může být taky to okolí vytažené fialovou linku, aby bylo jasné, kde přesně končí ta hranice té mapy. Tak, pak tady mám další oblíbený trénink, který mi i v tom mém okolí, pokud s něho udělám vrstevnicovku, jak je v tomhle případě, případně si tam nechám nějakou barvu nebo nějaké značky, tady v tomhle případě jsou nějaké bažinky, nějaké část rozpadlých plotů, nějaké rozhraní, nějaký dokonce kremelec tady je, tak můžu tam něco samozřejmě nechat podle toho, kolik těch nějakých informací tam chci mít. A zase takhle si to můžu nechat připravit pro trénink s tím samozřejmě. Cílem tady na tomhle tréninku je, abych sledoval ty terénní tvary. Nicméně pořád mám tu buzulu, která mi ukazuje, kterým směrem mám běžet,
a v kterém směru bych měl očekávat ty či ony mapové nebo terénní, v tomhle případě terénní tvary. Takže tam ta buzula samozřejmě je neméně důležitá. Samozřejmě zkušení závodníci můžou vyzkoušet trénink i bez buzuly, a nicméně je potřeba taky mít vhodný terén k tomu. Takže to můžu taky k tomu samozřejmě takhle říct, že je to možné u některých tréninků běžet bez buzuly, ale doporučoval bych i mladších závodníků, kteří nemají ještě jasno v tom směru, tak běhat tyto tréninky především s buzulou. Zase je to z metodiky, ze stránky, je to zrovna z tréninku okruhy, ale byla tam taková pěkná vestivincovka, tak jsem ji vytáhl. Takže to jsou tréninky, které můžu použít ve svém okolí, kdy už ty mapy mám oběhané a aspoň něco mi to z toho dá. Pak samozřejmě je ještě jeden typ tréninku, který je na to vhodný, když si zakryju skoro všechno a nechám si udělat jenom koridor, v kterém se snažím Takže je to neustále se dívání do mapy, takže a to, co v prostoru, a zase z prostoru se podívat, co vidím, a zpátky do mapy. Ne vždycky z nějakého úhlu, kde běžím, nemusím vidět všechny ty terénní tvary nebo ty objekty, které v té mapě takhle jsou. To si musíme uvědomit, zvlášť třeba při sklonu, který je tady na začátku toho tréninku, tak to může být komplikované. Musím pak používat samozřejmě odhad vzdálenosti, vrstevnice a snažit se vždy tu mapu pochopit, pokud těch informací ten, kdo tu trať stavil, záměrně zanechal málo, tak se nebojte jít pomalujíc, klidně se zastavit, protože to je trénink o pochopení toho terénu, jít přesně a opravdu udržet tu linii toho koridoru. Samozřejmě pokud takový trénink bude běhat častěji, tak pak se ta moje jakoby vizualizace toho, co vidím v tom terénu, ten převod do té mapy a z mapy do terénu se neustále zlepšuje a jsem schopen vnímat daleko ty věci citlivěji a mám lepší odhad v tomto. Takže to je ten koridor, na to je specifický. A určitě, pokud mám nějakou mapu v okolí, tak si ho nechat připravit, protože tím, že si tam skryju spoustu informací, dokonce si můžu nechat skryt i cesty, aby tam neviděl ty cesty. Takže tady zrovna v tomhle případě ty cesty tam nejsou vidět, takže o to je to ještě složitější. Takže dá se to různě kombinovat. Takže to byl takový jeden tip na toto období, kdy se nemůžeme nikam moc vzdálit a máme okolo sebe omezené možnosti. Tak, já myslím, že to bylo asi všechno, co jsem chtěl k tomu šestému cyklu říct. Nevím, jestli máme nějaké dotazy, tak případně je budu rád odpovědět. Tak to nevadí, takže se s vámi loučím. Pevně věřím, že se situace bude lepšit a že brzy se budeme moci, kromě toho individuálního tréninku, který doteď provádíme, tak se budeme moci zaměřit i společně na nějaké soustředění a časem se přidají i nějaké závody a dostane to pro nás ještě další smysl větší. Tak přeju všem hodně zdraví a doufám, že se uvidíme, musíme vydržet, než se to zlepší. Mějte se fajn. Tak ti poděkuju za přednášku a pozvu diváky na ne na další týden, ale až ob týden, že jsme přešli s metodickýma středama na cyklus v ob dva týdny.
A to budu mít přednášku já a budou to základy o MAPRu, takže to bude pro všechny nadějný mapaře, že myslím, že na podzim se neuskutečnilo školení za mapařů, tak to bude to, čím se budeme zabývat v podstatě. Takže díky za sledování a zase za 2 týdny na viděnou.